V koupelně. U nás každou chvíli stačí vzít za něco a hned máte kliku v ruce, jo. Takže to tady u každých dveří. Takže jestli to je takový pravidlo, tak asi budu mít štěstí plno. Takže teď vás opustím a na chvíli si tam zalezu. Tak ještě je to zatím klidný, ale už to začíná. Myslím si, že mi přijela kadeřnice. Dobrý den. Jo. Jak se probudím, tak nezastavím pusu. Ale ještě musím se do něčeho oblíknout rychle. Ještě se vám jednou schovám. Pojďte dál, pojďte. Kam se kladu ty bodky? Pojďte mi, udělám ale můžete všechno nosit sem. Jo, kamkoliv. Hmm. Ono tady není moc místa, ale... Přemýšlím, tady se já zorganizovat. Vládě v kufru tady otáhneme. Půjdu k vám potom. Dám ho pobytá. Já to nikdy tohle nedělám, to dělá maminka. Ale asi má hodně práce, tak... už mě takovýhle starosti vlastně nastanou. Babička mě bude hlídat psa, jestli jste ho viděli. On je teda hodnej, ale vůbec neposlouchá. To je strašně důležitá věc, tady to, v té krabičce. Takže musíme to dát někam, kde bude vědět, protože bez toho jsme se asi na radnici neobešli. Co tak telefon? Ten musím zvednout, ten je velmi důležitý. To je můj řidič, který bude... Prosím. Říkám, ještě je to zatím dobrý, jo? Ale až budu potkat a to, tak budu nervózní. A na mě to působilo tak strašně depresivně, že... Já se budu jmenovat Mr. Rouha, nejsem výšková, jako. Myslím si, že táta trpěl taky, protože vlastně spí úplně v přízemí. Takže si myslím, že jsme večer na sebe mysleli. Už je vybrala, abych se jí zbavil. Ještě nedorazily chlebíčky. A jinak je všechno připravené. Ale už se začínám potět. Ne. Už jsou tady první náznaky, ale ještě je pořád málo tak hodin. Chce panenčka. Ještě je pořád 8 a ještě bych měla být klidná. Já můžu říct, že si nespomínám vůbec na tátu, jak hrál v Dukle. Vůbec se nepamatuju. Musíš jít do hospody, protože už chybí alkohol. Všem. Není tady nic k pití, takže jako hostinský. Já to dneska zrchu, já dám malého panáčka a hned jsem na svatbě. Táta vlastně... Mě od malička, jak jsem řekla, vodil mezi sportovce. Takže já si myslím, že to bylo i jeho takový tajný přání, ale samozřejmě nemuselo se vyplnit, že bych chtěl, abych si vzala fotbalistu. Já jsem si nezahrál ve Wembley. Mladý tam hraje, to je spravedlivý. Medaily má lepší, protože už má minimálně stříbrnou. Já mám doma bronzovou. No, se bude moc na mě vytahovat za chvíli. Já jsem si myslel, že se to ani nedožiju, ty svatby, při mý životosprávě. Byla s nima sranda, aspoň s mladejma. Hráli jsme tenis, blbli jsme. Teď tady bude takový prázdno. Teď tady, protože oba u nás bydleli, teď tady bude prázdno, nebudeme mít co dělat, tak já se toho bojím. Má jedinou kliku, že si bude moji dceru, že mu ty peníze nezávidím. Ale to je peněz, páni, za 10 dní, to se nedá vydělat za život. A oni to mají za mistrovství. Za 10 dní. Tak, já si jdu pro boty, pánové. Já si jdu pro boty, abych taky... byl dobrý svědek, myslím. Jdu si koupit, já. Tady mám nějaký starý, než bych to kremoval, tak si jdu koupit nový nějaký.
Dělej, svatba je, koupil jsem si boty. Ale vyzrál jsem na tom. Koupil jsem si o číslo větší. Táta už se oblíká. No jo, už je to. Jdu bot. Jo. No, dobrý. To jsou hadovky, co? Jsem na vás vyzrál, já jsem si koupil o číslo větší. Takový vám poznatek jsem chtěla říct, že už byste docela hodil do 10:45, kdyby tady už byl ženich. Ale jenom by se to hodilo, zatím ještě má čas. Těch prvních 50 let to stojí za to. A pak si zvíhneš a je ti fajn. Není? Tak se nevdávám. Není kytka. Není kytka. A je to. A nebo jsem takhle, dej to už nebudu dát. Já to teda mám takhle, taky to je, dej to nahoru. Dej. Teď můžeš zapínat. Zapínám. Počkejte. Netrhnout. Já se vyfouknu. No. Člověk už ten fotbal hraje nějaký rok, takže už ho to tak nepřekvapí, ale svatbu mám poprvé v životě a tolik lidí a všechno dohromady, takže z toho má daleko větší strach než z toho finále. Máš špatně uvázanou kravatu? No právě proto chci jdu zkusit motejla. Tak už vidíte, jo, ruce. Já už nevím, co mám. Teď pocit. Teď co to, je to strašně fakt hezký, jo. Jsem nervózní a zároveň fakt je to moc hezký, že svatební šaty, je to, já nevím, už koktám, nevím. Dneska svatku. No malý můko. Já nevím, mě se chce brčet. No a teď by to, zmažou se ti oči. Takže ženík bude, předpokládám, sundávat závoj, že? Potom, ladně. Pohoda. Ne, to nemůžem, panáčka. Dobrý. Je to OK? Super, Pavlínko. No tak já vás jdu poprosit ještě jednou o ruku, to už ani nemusím snad, to už jsem se přála, děkuju vám. Tady máš. A děkuji vám, že jste mě tak vychovali, no a doufám, že se o mě bude starat tak dobře jako moje mamina, že to bude můj nový domov, no, s Pavlínou, Pavlínkou, no. Já nevím. Takže vám, tak já si jde. Kde se drží? Já nevím. Drží vám to. Jo, a my vám teda přejeme, aby vám to teda co nejvíc vyšlo, jo? Can you imagine how many managers would allow this 2 days before a major final? But they'll miss their wedding night because Switzer has got to fly back to London and resume marital relations with a medal on his chest, hopefully. Na společné příjmení Švýcer. A nyní se vás ptám, pane Vladimíre Švýcere, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou slečnou Pavlínou Vískovou. Ano. Děkuji. Táži se vás, slečno Pavlíno Vísková, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným panem Vladimírem Švýcerem. Ano. Thank you.
sebou muset rozloučit. Já doufám, že to nějak nepoznamená další skvělou náladu, která tady je. A věřím, že mi všichni budete držet palce nejenom mě, ale i celému našemu mužstvu, aby se nám podařilo zvítězit a vybojovat tyto mistra Evropy. Čau a doufám, že v pondělí se uvidíme veselé. Takže teď cítím vlastně s mámou, co jsem musela za tu dobu vytrpět, jo. Protože si myslím, že to není žádný med. Ale vybrala jsem si ho, tak se nedá nic dělat. Teď už se ho nepustím. Teď už mě jen tak lehce, jak jste říkal, neset přesto. Byla oslovena českou ambasádou v Anglii, abych zaspívala naši hymnu, tak jsem byla strašně ráda, že se toho může zúčastnit samozřejmě. Myslím, že paní Lecková, že to je, myslím, ten správnej hlas pro naší hymnu. Já myslím, že se neudržím a přesto, že mám nějaký termíny, tak asi křičet budu a určitě to bude na hlasivkách znát. Tak svůj typ mám, ale protože jsem pověrčivý, tak ho nebudu říkat, ale každopádně si myslím, že to skončí na penáltách zase. Tak on říkal, že to bude 1-1 a že to vyhrajeme na 11. Já říkám 1-0 a gól Dákovi. Je vidět, že je to umělec, nerozumí tomu. Těšíte se aspoň? We love the Czech Republic. Tři dny jsem čekal na lístky, aby to bylo všechno v pohodě, protože to byla drama strašný. My sem nejedeme kvůli tomu, aby jsme někomu pomohli, aby vyhrál. My jedeme kvůli tomu, aby jsme jim řekli, prostě, že jim za to děkujeme. Ale tohle si nikdy viděl. Takhle veliký Česko. Poslední je to, že my jako Češi to dokážeme. A cítím se strašně fajn, že všichni Angličani nás podporují. Go on, Czech! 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 Já jsem z Moravy, ale vlastně jsem z Čech. Každý tady v Anglii teďka ví, že Češi jsou někde v Evropě. Už to není Československo, to je Čechy. Nejde. Poborský, first goal. Good player. Czechoslovakia, 3-1. A že se mi líbí, že tady ty Češi jsou všichni při sobě. A že už nejsme takové trpaslíci, ustrašený, bázlivý, že jsme prostě Češi, že se na to nestydíme. Proto jsme tu, proto jsme tady. Poborský! Češi! Já si to ani teďka neuvědomuju, že jsem tady. To až někdy za 10 neřeknu, já jsem byl Wembley na finále. Jak můžeš vyjádřit pocit, že jsi druhý nejhůř, druhý v Evropě? Takový malý stát. Takhle jsme na mapě. Skupina Agro Publicity čeká na paní Rozumovou, která má 35 lístků pro ně. Takže prosím vás, paní Rozumová, aby se okamžitě dostavila k informacím mezi věžemi v hlavní fasádě stadionu.